Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního. This used to be a nice neighborhood. This is some grim shit we got ourselves into. Left 4 Dead 2 ve dvou až čtyřech hráčích. Díky za každý subscribe, like či koment. A hurá na to. Oh. Čo jsem byla první? Si nevšimla. Friendly fire. Tebe nechcu. Jsou tu pichačky, jsou tu prášky, šup, všechno si pobrat. Je to ještě lakárnička, tak někdo se healní tě. Hej, ještě. To se stalo. Dobra. Real good. Kde máš katánu? Já tu katánu. Katána. Sorry, panvičko. Mám panvičku. Tam se mi nechala. Nejlepší odběr nehraje. Co? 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 Já jsem ho odhodil. Mně přijde, že to někdy nejde, někdy jde, no. Oj. Ty vole, joky v ohni. Zhorš. Už vedím. Proč hází temelo to? Uvnitř domů. Nedostal jsem mi? Oh. Jakože... Já nevím, či jste trefí, alebo čo. No tak ne, já teďka zbytečně ležím. Zbytečně jsem ztratila životy. Tak si nemávaj šunky. No tak do píči nehazit se malo to u mě v budově, kurva. Ještě, že jsem ju stišil, co? že mi na videu tak nenadává. Piče. Hýlně toho prdel. Tabletky. Dobre, Defy. Bereš? OK. Dožereme práškama, easy, jdem. Mám Defy. Dička. To se ti bude hodit. Můžeme ho zabít? Mám snipu. Kde je? Řekl bych, že s tím granátometem ju brzo zavolá, ale tak... Někde vlevo. Co bylo na zemi? Ty jsi taky tuberák? Poslední měsíc, jo. Mín kouřit a víc kouřit. Já souhlasím. Ne? Víčka. Kde? Přímo tam. Očkejte. Už je po ní. Lol. Což já mám snipu a ona je... To snipa docela OP, že? Tak to pro nás na to má. Skama doleze. Au.
zvedej. Boomer. Až tam. Hore, nechci. No tady bude. Vyčka. Další. Už není. Ten to je strašně silný proti něj. Další. Je. Já nevím, ale vyplašil si ho ty. Já nevím. Pičo zombie, vole. Kde je to svině? Kde je to svině? Tři výčky na městě, hej. Pojď sem! Boomer. Bejsbolka, chce někdo bejsbolku? Na boomera jedině. Jsou tady zelené dvě a jedna pipa. Já mám zelené, pipa. Zelené. Já mám pipa. Smrady. Já beru pipu a ještě jsou tu dva smrady. Koktejl. No. Molotov koktejl. Další víčka? Nice, kde? Někde hore. Uni. Už ho vidím. Kde? Už je dole? Mhm. Další vička. To je další. No, pokoj. Akorát, že tuhle další nevidím. A tam. Další vička. Ty vole, sundej to, sundej to! Ty koko, co to čotuje? Jazykové tornádo. Tak a měli byste si pohnout, jo. A nemyslím dokonce i achieve za to, že si těch výček prostě nebudete všímat. Hej. Nikdy jsem ho nesplnil. To se nedá. Oni jsou tak lákavé, že... Co dá jíst, ne? Je tam něco? Není. Řeky tam je. Ta, takže nic tam není. Jdem dál. Já se budem muset dělat na chvíli pojít. Ne, teraz ne. To si... Jsi nevybral nejlepší. Však pojde bot, ne? Bod je strašný, prosím tě, ne, nedělej nám to. Právě, že bod je dobré, nevím. To bude na 15 minut. No tak počkáš. Au, Hunter, na mě. Ďakujem. Nevles mi do rany, to má strašně zlá hitbox. Máš nám to zapnout? Ještě ne. Bombičky. Aha, to je to normálně, že to je toliko čarodej? Už jdu. Kde je ta posledná? Ještě nějaká? Kde? Na druhou stranu se mi dala. Ale ta bička. Já jim to nevím. Lampy, ty pohoď. Už jdu. Pod námi bude. Někde to byl. Počkej, Jazz, Jackyho to... Hilnu. Vyhlujte se, obi dva já. No nič, já musím. On nemá, takže... Vidím víčku. Lampy? Čekej. Tam v tráve je jej hlava. Vidíš, tam se prochází. Už ne. Díky. Yep. A to mi hilnul Elise, no jo. Počkej, někde je další.
Myslím, že počneme další dvě. Tady jich je. Tady jich je malo. Oh, yes. Oh, už go. Reloading. On vlastně může vylézt až sem, že jo? Charger je přímo pod nami. Vytěhněte pambičky. Mám to zmačknout už? No. A oh, můžeš. Já slyším vičku. Pod nami je charger hlavně. Takže vytěhněte pambičky všetci. Mám katanu. Mám katanu. Elis. Elis má panvičku, nice. Oh. Jedna pipa. Já bych typl, že mu došly náboje, tak proto má pánvičku. Mhm. To možná. Jdeme po té trubce? Ano. Dobra. Mně docházejí už náboje. Počkej, počkej, jdeme počkej. Pomoct. Čekej, někde tam je vič. Já ji hledám. Ale to prdele. Jdem. Ty vole, dostane katanu a stejně si naskočí. Jde napravo od nás je ta vička. No i před náma. A na levo těž. Je u auta, jděte doleva. Vidím. Když tak neběhej přímo proti ní, ale bokem k ní, jo, ať to tebe nestřílím. Díky. Injekce. No, tady to je jednoduchý. Tady je Savex, takže já požádám o chviličku wait. A já jsem za minutu zpátky. OK. Děkuji za zhlédnutí a příště se uvidíme při útěku ze mlýna. Zatím ahoj.